head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Dobrý den. Mohla bych poprosit jednou ten McMuffin s vajíčkem a se slaninou do menu? Vajíčko, co dělá menu, jaký bará pojď? Cappuccino. Nějaký to ten nabídku? Ne, ne, děkuju. Dáte na šutání. A můžu ještě k tomu prosit ten toast, co šunka, sýr? Ano. To bude všechno. Já vás prosím úplně na poslední okénko, bude to 128 korun. Dobře, děkuju. Jo, děkuji. Vítejte u nového vlogu. Dneska máme teda sobotu. A jak jste si asi všimli, tak jsem si byla pro snídaní v Mekáči. První snídaní letošního roku v Mekáči. Já ji teda naprosto zbožňuju a až Honza uvidí tenhle vlog, tak si myslím, že bude na mě trošku naštvaný, že jsem jela bez něj, ale on jel ráno, nebo asi před ani ne hodinou na sraz, protože mají dneska zápas, takže stejně by se mnou nemohla jet. Takže jsem ti to Jimmy neřekla schválně, abys nebyl z toho špatný. No ale já jsem jako nejela, že pojedu si na snídaní do Mekáče, ale potřebuji do DMka. Vy jste sice v tom předešlém vlogu viděli, že jsem byla taky v DMku, ale já jsem teď nenatáčela skoro 14 dnů, takže mám pár věcí, které mi doma došly. To, proč jsem nenatáčela, si nechám na doma, protože tady je úplně příšerný světlo. A jdu se s vámi podělit o tu krásu. Dobře si ke mně donesu. Jako McMuffin se slaninou, s vajíčkem a se slaninou je nejlepší věc na světě. V Mekáči na snídaní. Samozřejmě vím, že to není nic zdravýho, ale myslím, že jako jednou za čas to není žádný problém. A už jsme v půlce února. Potřebuji do toho DMka a napsala jsem si seznam, co potřebuji. Abych na to nezapomněla, protože pokaždý pak přijdu do vnitř a říkám si, co jsem potřebovala. No a samozřejmě mi to všechno vyletí, že jo, z hlavy. A pak odcházím a přijdu domů a říkám si, jo, ještě tohle spotřebovala koupit. Takže dneska mám seznam. Mám tam asi 4 nebo 5 věcí. Jako saponát, alobal, že ten vždycky jsem v obchodě na ní zapomenu. Odličovadlo na oči, odlakovač. Mám příšerný nechty, takže si je potřebuji dneska udělat. Včera večer jsem si už akorát odlakovala. Ještě se možná stavím u Pepy. Koupil si nějakou kytičku. Musím říct, že dneska je překvapivě hezky. Celý týden byl úplně příšerný a včera ještě byla celá zima. Večer jsme šli s Teušem ven a pršelo. Takže jsme klasicky zmokli. Miluju. Ale dneska už je docela hezky venku. Jako není teplo, protože jsem šla, když jsem šla do auta, tak jsem měla ještě na mysli přední okno. Ale nebylo to tak hrozný, že to jakoby hned to šlo dolů, no, ale aspoň venku konečně jako svítí a je tam modro, protože poslední dva týdny byly fakt jako příšerný s tím počasím a nevím, no, tady to úplně jako nemusím. To je uši. Za chviličku půjdem teda, jo? No, za chvilku, ale.
No a tady dostáváme se k tomu, proč jsem posledních 14 dní nenatáčela. Jak asi víte, tak já většinou mám ty vlogy jakoby přes víkend, že začnu třeba, nevím, v čtvrtek a pak točím víceméně celý víkend, ale těch posledních 14 dnů mi přijde, že jsem byla v takový jako bublině, kde jsem neměla náladu nic dělat. Byla jsem, nechci říct, že bych měla jako špatnou náladu, ale spíš jsem byla taková jako smutná a nic se mi nechtělo a nevím, přišla jsem si taková jako vyčerpaná, že i kdyby vzal někdo normálně vysavač a normálně vysál veškerou vaší energii a vy jste prostě neměli sílu na to cokoliv dělat. Já jsem si myslela, že se to během toho víkendu nějak zlomí, ale to bylo snad ještě horší než v týdnu, protože v týdnu mám aspoň takový ten režim, že ráno vstanu, jdu do práce, přijdu domů a něco dělám. Ale o tom víkendu jsem vlastně neměla kam vstávat, takže jsem prostě nevstala úplně dobře, nespala jsem dobře, nechtělo se mi nic dělat a upřímně, kdyby jsme neměli asi to já, tak si myslím, že jako celý víkend prostě proležím v posteli a pomalu nevstanu, jakože ani jsem se třeba nenamalovala, jasně, jako já se každý víkend nemaluju, ale když se namaluju, tak aspoň máte takovou tu jako ne potřebu něco dělat, ale třeba se cítím líp, jakože mi to dokáže zvednout náladu, že si dám trošku toho make-upu, tu řasenku a jakože cítíte se tak jako vnitřně líp, ale já jsem prostě jako ne, vůbec. Já jsem, kdybych nemusela, tak se normálně nemaluju ani do té práce. Nechtěl jsem nic oblíkat, venku bylo hnusně celou dobu, jakože to si myslím, že byl jeden z těch důvodů, proč se mi třeba ta nálada jako nezlepšovala, že venku furt fučelo, bylo tam zataženo, 5 minut svítilo, do toho začalo pak sněžit, poprchat, prostě takovej koloběh úplně neskutečně hnusného počasí, že neměla jsem vlastně ani kdy se mi ta nálada může zlepšit, protože prostě bylo i venku bylo tak jako hnusně. Snažila jsem se furt dodržovat takové ty své klasické rutiny, že večer jsem si udělala ten svůj večerní čaj, pak jsem si namazala ty spánky tím olejčkem proti tomu každodennímu stresu. Šla jsem si lehnout, četla jsem si, jakože s Honzou jsme šli spát s Taušem a četla jsem si pak třeba, ale já jsem byla třeba schopná si číst třeba hodinu, což já normálně jako nemývám, já většinou čtu tak 20-30 minut a pak už se mi začnou zavírat oči, takže tu knížku musím odložit, protože bych si stejně druhý den nepamatovala, co všechno jsem přečetla, ale teď prostě já jsem se jako netěšila ani na ten spánek, i když jsem prostě byla vyřízená. A jak říkám, snažila jsem se dodržovat i své rutiny, ale prostě absolutně vůbec nic nezabíralo. A pak už jsem byla podle mě v takovém stádiu, jako že už se ani vlastně nebudu snažit a budu doufat, že to nějak přejde. A prostě vždycky to, že jo, přejde jenom nějakýma pozitivníma zprávama. A ty teda naštěstí přišly tenhle týden, protože představa, že by to jako třeba pokračovalo další týden, tak už bych si jako... Já už bych podle mě nevstala tenhle víkend z postele, jako. A i dneska se mi prostě nádherně stávalo, venku ráno teda svítilo sluníčko. Není tam teda moc jako teplo, je tam docela zima, ale jak tam svítí to sluníčko, tak úplně člověk je takovej úplně... Mně přijde prostě hned šťastnější, jo. Že včera bylo furt jako zataženo, poprchalo a tak, ale prostě teď, jak venku bylo hezky, tak je to mnohem lepší. S tím jsme byli taky ve čtvrtek na kontrole u pana doktora Beránka na tom očku a to dopadlo teda taky dobře. Není tam žádná prostě vada, jenom prostě už je to jakoby takovej kosmetický, jak to mám říct, už je to prostě jenom kosmetický, že všechno, co má, funguje, takže to je super. No ale proč vám to vlastně vůbec říkám, protože kdybych se tady o tom nerozpovídala, tak vy to ani nepoznáte, protože vlastně teď v tom týdnu, co já natáčím tenhle vlog, nebo jakoby v tom víkendu, tak vlastně ve středu podle mě vyšel vlog a v neděli vyjde zítra a vy byste to jakoby časově ani nepoznali, že jsem měla nějakou jako, nechci říct pauzu, ale prostě dobu, kdy jsem nenatáčela, ale přijde mi důležitý to sdílet. Já napřed jsem si říkala, protože to bylo v takových jako fázích, říkám, tak to budu natáčet a prostě zaznamenám to. Ale když jsem pak měla vzít do ruky tu kameru, tak já jsem si říkala, já prostě nemůžu, já nevím, co bych řekla a
přijde mi, že hrozně člověk cítí i z toho člověka, co natáčí, tu jeho energii, nebo pak s ním člověk má potřebu, ne potřebu, ale pak s ním jako soucítí, protože já jsem koukala na video od Negan, na to její IVF, když jak otěhotněla, a já bych polovinu času dokázala probrečet úplně jako úplně v klidu. Takhle by člověk udělal a já bych normálně brečela, protože úplně cítíte z toho člověka, jak byl smutný, jak to bylo těžký, jak to bylo náročný, a prostě přijde mi, že i na tu kameru dokáže tady tenhle, že dokáže ten člověk ty věci jako cítit, když jste empatičtí, což já si myslím, že jsem hodně. Proto jsem si pak řekla, že asi lepší, že to jako natáčet nebudu, že nechci na vás jako přenášet nějakou moji smutnou náladu a takový jako pocit vyčerpání, ale že až se to jako zlepší, a tak spíš se o to s váma jako podělím, protože si myslím, že tohle je důležitý. Prostě každý den není sluníčkovej. Pro mě nebyl posledních 10 dní sluníčkových, byly smutný a prostě se mi nic nechtělo. A je důležité to sdílet. Ale já doufám, že to, co jsem tady teď říkala, dává nějaký smysl. A pokud bojujete s nějakou špatnou náladou, nebo smutnou náladou, nebo s nějakým pocitem prostě vyčerpání, tak je to naprosto normální. Já si myslím, že poslední dobou ani prostě to počasí tomu moc jako nepomohlo a člověk padne do takový jako bubliny, kdy prostě si říkáte, že byste nejradši byli někde u moře a leželi na pláži a nic nedělali, ale všichni prostě nemůžou někam odjet, takže dělejte, co vás baví, snažte se udržovat nějaké svoje režimy, které máte a které vás dělají normálně šťastný, a ono to přejde, věřte mi. U mě to teda muselo přijít pozitivní zprávou, ale mně to bylo jasný, že dokud prostě se to nezlepší, on fakt musí být všude. Že dokud se to jako nevyřeší, tak že prostě nebudu mít náladu na nic, ale naštěstí se to vyřešilo, takže to je fajn. No, ale jdeme ven? Tak už jdeme ven. No nic, já si vás jdu nabít, protože mám skoro vybitej foťák, vzhledem tomu, že jsem na něj 14 dní nehrábla a přijde mi, že i ta baterka se vybíjí, aniž bych ho používala. Takže my půjdeme ven a pak se vám když tak nějak ozvu. Já jsem si teď připravila mysli, protože už ho Honzovi slibuju nějaký ten pátek a už ho doma nemá. Takže jsem si ho tady teď takhle připravila. Zase jsem tam dala akorát ovesné vločky, lískový oříšky, vlašské oříšky a mandle, a dala jsem k tomu arašidový máslo, med a kokosový olej. Takže teď budu šoupnout do trouby, počkám, až to trošku zhnědne. Budu to asi v průběhu toho trošku otáčet. Já jsem si tady nalakovala nehty, tady tím lakem na nehty od Sally Hansen v odstínu 573, Black to Black. Mám teda pouze dvě vrstvy a musím říct, že to teda krásně kryje. Není to úplně nejlepší odvedená práce ode mě, ale to nevadí, ono párkrát si umyju ruce a taky ty nedostatky zmizí. Ale přijde mi to fajn, je to taková změna, já jsem teď furt měla takový tělový barvy a teď jsem si dala po další době něco výraznýho. Tak je to fajn, a takhle ta černá ještě v těch zimních dnech si myslím, že je pěkná. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co používám teď na vlasy, a je to tady ten šampon a kondicionér od značky Kerastase. Já jsem koncem podzimu a v průběhu celé zimy trpím na padání vlasů, ale prostě jako hodně, v hodně velkém množství, a občas mi přijde, že mi na té hlavě už prostě nemůže nic zbýt. Já vím, že to bude asi i tím, že jak mám delší vlasy, tak vypadá, že jakoby ten chomáč je takovej větší i od toho, ale prostě už jsem byla z toho taková docela špatná a snažila jsem se najít nějaký šampon nebo nějakou řadu prostě proti padání vlasů. Mně přijde, že se moc nedělají, ale pak jsem narazila tady na ten Kerastase, a je to teda hydratační a revitalizační řada proti padání vlasů. Já jsem si takhle pořídila ten
šampon a takhle ten kondicionér. Dělají podle mě i masku, ale chtěla jsem napřed vyzkoušet tady ty dva produkty, jestli mi budou vůbec sedět, protože přece jenom to není úplně nejlevnější a chcete prostě vědět, když do toho pak dáte nějaký peníze, jestli to funguje. A musím teda zatím říct, že jsem s tím moc spokojená. Použila jsem to asi 3x, ale u toho 2. a 3. použití jsem hned viděla to, že ty vlasy mi tolik nepadají po tom umytí. Já si je umývám, nebo snažím se umývat jednou za týden, pokud to jde. Samozřejmě pokud potřebuju víckrát, tak si je umyju třeba 2x, ale snažím se fakt každou třeba tu sobotu to nějak tak jako vydržet. Ale musím říct, že teda je to hrozně příjemný na vlasy a máte potom takový ten pocit, jak kdybyste fakt přišli od kadeřníka, že ty vlasy jsou krásně jemný. Já jsem předtím používala Garnier, ten byl fajn, ale říkám, začaly mi pak hrozně padat ty vlasy a prostě jsem hledala nějakou řadu, která by byla proti tomu. Takže momentálně používám tady ty dva a jsem s tím fakt zatím moc spokojená. Koupila jsem je teda na Notinu a uvažuji, že si k tomu ještě pořídím teda tu masku. Ano? Dobře, tak já ti je donesu. Jo, jo, určitě. Dobře, čus. Tak já vyrážím teda na fotbal, mám hrozný skluz, teďka už na mě čeká venku, takže jenom v rychlosti. Tady ten look jsem natáčela na Reels na Instagram, takže odkud všechno je, se dozvíte, když tak tam, dávám tady někam link, můžete se na něj podívat, budu moc ráda, ale beru si tady ten roláček, na to si beru tady ten kostkovaný kabátek, pak mám klasický černý džíny, své nejoblíbenější boty a jsem hrozně za ně ráda, že jsem se minulý rok pořídila, tady ty jsou naprosto boží, kabelku a brýle. A jsem ráda, že jsem se po dlouhé době nějak hezky oblíkla, mám z toho sama za sebe radost a vyrážíme. Doufám, že kluci dneska vyhrajou. Foťák nechávám doma, takže kdybych něco točila, tak to bude horší kvalita na telefon, tak se předem omlouvám. Přeju vám krásnou neděli, já jsem akorát před chvilkou dotočila svoji večerní skincare rutinu, tak se když tak na ní můžete jít podívat, dávám sem někam takhle odkaz, nevím jestli je tady nebo tady. A teď jsem uklidila naší koupelnu, kde máme vanu a tak jsem to tady tak jako poorganizovala a zbavila jsem se věcí, které prostě byly poloprázdné nebo prázdné a akorát nám tady prostě ležely a snažila jsem se tady tak jako nějak pouklidit a vydrhnout. Tady jsem si udělala takový košíček s bombama do vany a tady s nějakýma, tady to jsou nějaký kuličky. Ale jinak to tady zůstává stejný, tady má Honza svoje věci, já tam mám pak sprchovej jakoby gel a tu pěnu od Sofary a tady mám vlastně pak už jenom produkty na obličeji, které používám víceméně každý den. Tady jsem se zbavila jedné kytičky na okně, protože už chudá holka nebyla úplně v nejlepší kondici, ale tady jsem si ještě nechala dvě a tady mám epsomskou sůl, tu používám já i Honza, to jsme dostali od mamky, podle mě už to používáme 2. rokem a tady jenom polštář do vany, ten úplně teda nepoužíváme, no. No a Honza je teda momentálně na tréninku, ale říkali jsme si, že bychom dneska možná někam vyrazili. Možná to taky dopadne tak, že skončíme v Prohnickém parku, ale ještě jsme se úplně nekoukali, kam bychom mohli vyjet, tak jako přemýšlím kam, aby jsme mohli i s Tavušem. Chtěli jsme do té Mílíčovské zoo, myslím si, že, ale tam asi nemůžou podle mě psy, no, takže zkusíme něco vymyslet, při nejhorším skončíme v našem tady Prohnickém parku, kam chodíme. Víceméně ne furt, letos jsme tam ještě nebyli, ale chodíme tam jako pravidelně, no, protože to tam prostě fajn a Teu se tam může vyběhat. Ukážu vám tady tu krásu. Jimby! Takže takhle, jsme tady včera frgal, dávám možná fotku, jestli mám někde. Mamka dělala nám povidlovej, protože já povidlový úplně miluju. A chtěla jsem říct, že tady je ještě půlka, ale očividně se na to Honza asi ráno podíval. Nechal mi tady poslední čtvrtku, no. No a já asi dneska udělám odpoledne koláč, protože jsem myslela, že nám tady tohle vydrží nějakou dobu. Ale koukám, že ne, no. Mám v mrazáku totiž ostružený ještě od babičky, tak asi udělám nějaký ostružený koláč. A když tak vám ho dám sem do vlogu. Co tam děláš? Už tam můžeš chodit, veď? Už tam není taková zima, je venku sluníčko, tak se můžeš vyhřívat. Vypadá, kdybychom ho tam vyhnali do kouta, ale
Teď mi tady 15 minut kňučil, že chce na balkon. Já jsem mu tam dávala i pelech, že by si mohl do něj lehnout, ale ne, prostě on takhle chce sedět. Chce být i takhle namáčknutý na té zdi a na okně a pozorovat, co se všechno venku děje. Teuši! Nazdar! Nemá čas, musí starostovat. Dělala jsem opět vývar, takže jsem si tady teď naložila kopu a jdu si to sníst. Honze má oběd s týmem po tréninku a... Ale to není pro tebe. Ty už tady rychle přiběhnul, víc, balkonku? No, ale to je mámy. No. Už se na to hrozně těším, já prostě vývary naprosto miluju a zbožňuju a... Dáme kostičku teda? Dáme kostičku místo toho? Tak pojď, dáme kostičku. No pojď. No, ty už takhle dáme dopředu, jo? Placák, šikulka a druhou. Šikulka a placák. Lehnout. Tak, šikulka. Přesně 30 sekund na to si sníst tu polívku, jinak. Tam budu mít druhého strávníka. Tohle je teda momentálně moje druhá rozečtá knížka od Jakuba Katalpa, Ty Němci. Musím říct, že je to trošku zvláštní. Oproti tomu Zuzaninu dechu je to takový jako na jináčí bázi. No. Hodně se tam mi přijde přeskakuje. Teď jsem v nějakým druhým dění. Člověk musí dávat hlavně bacha na ty jména. S tím mám občas problém, když jich je tam hodně. Ale... To je teda druhá knížka, kterou čtu za měsíc únor. Tady světlo. No tak jsme samozřejmě dneska nakonec skončili v Polonickém parku, protože Honzovi se stejně nikam daleko nechtělo, aspoň jsme se takhle ještě sešli s jeho rodičema a pak půjdeme asi na palačinku ke slepičkám. Můj outfit, mám tady ten svetřík, podle mě z rezervet, už nějaký ten pátek, tady ten kabátek dlouhej, ten mám z Asosu z minulého roku, džíny a bílý tenisky, ještě tady mám takhle kabelku a kšilt, protože jako není to úplně na zimní čepici, ale trošku pofukuje, tak jsem si chtěla vzít jenom nějakou pokrývku hlavy, no. A jdem to tady ještě doprojít, máme tak půlku za sebou, ale je fakt dneska venku naprosto nádherně, jako je sice zima, ale jak venku vždycky vysypne to sluníčko, tak je to krásný. Because time ain't us all, but you fill me up, and I can feel it now. She said life is just a symbol for the pain that you can get through, like a out.
A ještě bych chtěla jenom říct na závěr, že ten koláč je naprosto výborný, takže ho určitě vyzkoušejte a když tak můžete dát pak vědět dolů do komentářů, jestli vám chutná tak stejně jako nám. Já bych tady tímhle teda ten vlog ukončila, doufám, že se vám líbil, určitě můžete dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr, najdete mě taky na Instagramu, mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo vlogu, tak pa. Staring out the window, reaching for a North Star.